Máme? Zvítězit s těma na svou obranu děláte.
Tady na městském fotbalovém stadionu od 14 hodin budou hostit ženy Slovanu Liberec. Tunel už se pomalu vše připravuje k nástupu na Hradce Kouku. Dnes budou doprovázet oba celky. Připravujeme právě před duelem 28. října ve žluté FK Teplice a bílé první FK Slovácko.